začneme. Můžu, jo? Tak jo, tak já vás tady vítám na další Open Sessioně, kterou zase povedu já společně s Radkem a Michalem Zajacem. Tématem dnešní Open Sessiony je Script, kdy mým cílem je vám představit sadu služeb knihoven a nástrojů, který můžete využít při vývoji, případně nějaký administraci třeba i aplikací. Nebudeme se tady učit úplně programovat, ale ukážeme si, jak efektivně využít tyhle ty nástroje a služby k doplnění toho, co vytváříte. Zase kontextově řešíme Mobile First IoT Ready Cloud Architecture a budu se tady zabývat zase tou oblastí, která se týká server sideu, takže tady, kde píšeme prostě u apky, nebudeme řešit klienta ani IoT, ani u cloud. Z pohledu biznesu nebo z pohledu toho, kam ty skripty zařadit, tak my vlastně v těch aplikacích, informačních systémech řešíme nějaký business požadavky, který podporujeme, nebo řešíme nějakým způsobem realizací pomocí use caseů. Ty use casey typicky realizujeme jedním ze 3 způsobů, ať už to jsou komandy, které představují API na straně server-sideu, nebo vizuální use casey, které představují to grafické uživatelské rozhraní na straně klienta, nebo tady máme ty tuci, což jsou use casey, které běží v těch chytrých krabičkách, v těch IoT zařízeních. Tak vedle toho nově ještě přidáváme něco, čemu říkáme Script, co vám umožní vlastně napsat, jak to pojmenovat, napsat skript, který běží na straně serveru a prakticky z něho se volají tady ty komandy, to rozhraní vlastně aplikace. Když jsem přemýšlel nad tím, jak vám přiblížit, k čemu ty skripty jsou vlastně dobrý, tak mě napadly takový typický 2 patterny. Jeden pattern jsem si tady označil jako takzvaný superglue pattern, kdy vy vlastně to skriptování můžete využít na nějaké vytvoření automatizačních skriptů nebo integračních skriptů, kdy pomocí toho skriptu vlastně voláním API různých aplikací můžete vyřešit nějakou integrační nebo komplexní úlohu, nebo prostě nějaký ad hoc problematiku typu potřebu vyexportovat nějakou statistiku třeba z výkazů nebo přehled. Já tady budu mít nějaký příklad, přehled statistiky třeba nad tím, jak jsou rozpracované knížky. A druhý pattern, který mě v této souvislosti napadl, je, že ty skripty jdou využít na nějaké přizpůsobení už, řekněme, hotové aplikace. Říkám tomu takzvaný liquid center pattern, kdy vlastně tu aplikaci tady na tom obrázku já reprezentuju tím koláčkem, tou, řekněme, tvrdší skořepinou, kdy vy vlastně v té aplikaci máte to rozhraní definované pomocí komandů. Tu aplikaci, když nasazujete, tak to znamená, že ta aplikace se na základě nějaké specifikace naimplementuje, je potřeba ji vybuildit, otestovat, nasadit, je kolem toho relativně složitý proces, může tam znamenat to i nějaký migrace dat a podobné záležitosti. No a často je potřeba tu aplikaci nějakým relativně jednoduchým, efektivním způsobem třeba přizpůsobit potřebám zákazníka, ať už z pohledu toho, že potřebujete například pozměnit nějaký
růly na vyhodnocování pravidel nebo přizpůsobit tam šablony na to, jaký to má generovat třeba strukturu dokumentů, nebo pozměnit právě třeba tu organizační strukturu, kterou to bude měnit, kódový konvence nebo nějaký podobné záležitosti. A na to se může hodit to, že ta aplikace vevnitř ty, řekněme, zadrátovaný business logiky může v některých částech volat právě jakoby tu tekutější část, která je reprezentovaná tím skriptem, kdy ten skript vlastně do ty aplikace můžete poskytovat třeba z nějakého úložiště a la binary store, nebo my potom později budeme mít pro vás dispozici script repository na uložení skriptů. A tohle by vám mohlo umožnit vlastně přizpůsobit tu logiku tomu, co třeba ten daný zákazník třeba v daném avidu jako potřebuje pro ten svůj biznis, oproti tomu, co je potřeba jakoby na ty obecnější úrovni zadrátovat do té aplikace jako takový. Skripty jsou postavený nad standardní technologií JavaScriptu. My interně používáme pro jejich interpretaci engine Node.js, takže všechno, co jste schopný vlastně využívat a běžně používat prostě v rámci třeba i psaní komandů z pohledu toho jazyka, tak lze využít v rámci toho skriptovacího engineu nebo psaní skriptů. Tohle třeba, když jsme řešili tu architekturu toho skriptovacího engineu, tak jsme se třeba rozhodovali o tom, jestli použít Node.js nebo Javu, a ukázalo se, že vlastně ty jiné enginy, které připadaly do úvahy, tak mají docela problém vlastně s podporou těch nejnovějších standardů v oblasti JavaScriptu, a aby jsme vám mohli umožnit třeba použití těch klasických async, await, konstrukcí a podobných záležitostí, tak jsme nakonec zvolili použití právě toho Node.js, tak aby to skriptování pro vás, ať už z pohledu implementace právě třeba ty logiky těch aplikací, tak i psaní těch skriptů bylo úplně stejný a přirozený, tak jak jste na to zvyklí. Jak už jsem říkal, ty skripty... Doplnil, že nejenom nejnovějších, ale i jako starších, jo, protože to Rhino třeba v tom Javě to podporuje jako JavaScript na úrovni jako standardu někde z roku 2003 prostě, to jako to ještě nebyl programovací jazyk, ale prostě opravdu lepítko na on-click. No. Jak jsem zmiňoval, běží to na straně, je to služba, která běží na straně server-sideu. Typický použití je takový, že z toho budete vlastně volat komandy, ať už komandy klasických UAPek. Nedá se to využít na implementaci logiky, která by například šla přímo do databáze, není tam přístup vlastně k OSIDům, BSIDům, tak jak jste zvyklí třeba z komandů prostřednictvím DAO tříd. Dá se tím jednoduše vlastně uspůsobit logika toho vašeho řešení v tom smyslu, že nevyžaduje použití těch skriptů tu proceduru vlastně s deploymentem a s alokací nových nodů. Takže z tohohle pohledu je to i jednodušší, nepotřebujete řešit žádný deployment descriptory, releaseování upboxů, nasazování do cloudu, alokaci zdrojů, prostě node setů a podobných záležitostí. Což samozřejmě se sebou nese i úspory třeba z pohledu nákladů, protože nepotřebujete mít ten node, na kterým to běží, alokovaných 7x24
30 dní prostě v měsíci, kdy za ten node platíte, tak a přitom třeba na tu úlohu, kterou právě řešíte tím skriptem a kterou pouštíte třeba 1-2krát do měsíce, že děláte nějaký export třeba výkazů, tak by vlastně ta alokace toho nodu, který máte běžně pro command, tak by byla vlastně zbytečná pro ten skript. Ten pustíte prostě v engineu a on se vám spustí tak, jak je. Potom k tomu skriptovacímu engineu tady budu ukazovat ještě jednu komponentu a zároveň službu, kterou označujeme jako konzol, která vám umožňuje vlastně získávat ty výstupy z toho skriptu. A je to natolik chytrý, že ty výstupy, zápisy vlastně do konzole o průběhu skriptu a podobně můžete dělat i v U5 string formátu, co si všechno ukážeme. Ten skriptovací engine nebo ty skripty mají trochu i nějaká omezení, se kterými je potřeba počítat třeba při návrhu těch aplikací nebo při jejich použití. Jednak nelze tam využít vzhledem k tomu, že to pouštíme v rámci sdíleného vlastně Node.js, kde ty skripty běží čistě v nějakém sandboxu, tak nelze využít nějakých specializovaných knihoven a specializovaných runtime stacků. Nelze využít vlastně nějaký npm-kový moduly třetích stran. Můžete na ně posílat požadavky, my nějakým způsobem vyhodnotíme, jestli ty npm moduly, které v rámci toho skriptování budete potřebovat, tak jestli jsou natolik obecný, že se budou hodit i ostatním projektům a do toho script engineu je přidáme, ale nebudeme se pouštět do nějakých jako přidávání specializovaných modulů čistě pro potřeby jednoho konkrétního projektu a tak, protože už z minulosti máme zkušenost, že jsme se postupně dostali do takového dependency hellu a problémů se zpětnýma kompatibilitama a podobnýma věcma, že prakticky takováhle záležitost potom není uprovozovatelná. Takže v případě, že vaše řešení ty logiky bude vyžadovat ať už nějaký specializovaný C-čkový knihovny, upravený runtime stacky, že tam potřebujete třeba nainstalovaný Chrome, nebo nějaký npm-kový moduly pro, nevím, výpočet prostě Maxwellových rovnic nebo něco takového, tak na to tyhle ty záležitosti je potřeba řešit pomocí komandů, typicky asi třeba v případě nějakých složitějších úloh asynchronních komandů. Zapomněl jsem vlastně možná zmínit, ty skripty běžejí asynchronně, takže když si pustíte skript, tak on se zařadí do nějaký fronty ke spuštění a my vám ho vykonáme a následně vám případně zavoláme callback s informací o tom, že ten skript doběhl. Pak jsem tady zmiňoval, že to celé běží v Node.js sandboxu. My vás se snažíme nějakým způsobem izolovat od ostatních běžících skriptů ve stejném prostředí, ale když tam budete dělat nějaké neslušnosti, jakože tam budete pouštět nějaký třeba while-true, smyčky a podobné záležitosti, tak bohužel z tohohle pohledu budete ovlivňovat i prostředí, případně v ostatních skriptů běžících na stejném prostředí. A my tomuhle zatím budeme bránit jenom tím, že to budeme monitorovat a nějakým způsobem zabíjet do budoucna. Zvažujeme ať už použití nějakých vyforkovaných Node.js instancí, nebo případně i izolování celých kontejnerů s tím enginem, ale uvidíme. Momentálně to používá sandboxy a je potřeba si ty skripty nejdřív pořádně odladit třeba na lokále,
dát tam prostor i pro ty ostatní tím, že používáte nějaký operace, jakmile tam napíšete prostě všechno tím, jak to Notice je jakoby single-threaded z tohohle pohledu, jakmile byste tam napsali nějakou logiku typu, že budete pořád využívat jenom CPUčko, kryptovat nebo dělat prostě nějaké věci, které nebudou využívat volání, ať už síťový nebo file systémový nebo nějaký takovýhle záležitosti, tak nastává problém, že ty ostatní skripty se nedostanou k CPUčku a bude problém. Je potřeba počítat s tím, že teda sdílíte CPUčko, memory, sdílíte file systém, takže když budete ty skripty pouštět v rámci toho scripting engineu, tak není úplně dobrý jako na file systém ukládat třeba nějaký soubory s tajnýma informacemi a podobné záležitosti, protože holt uvidí i ty ostatní skripty, které běžejí na stejném engineu. V případě, že potřebujete být izolovaný dostatečně, tak vám nic nebrání, umožňujeme nakoupit licenci Script Engineu tak, že ji máte celou pro sebe a vlastně potom už jste izolovaný úplně na úrovni celého ACIDu. Další takový drobný omezení, který se skriptováním a s návrhem těch skriptů souvisí, je, že právě protože se jedná o sdílený prostředí, tak by design tam prostě nespřístupňujeme password filey weaků a podobné záležitosti a tudíž je potřeba vlastně ty skripty navrhovat tak, aby běžely pod uživatelem, který ten daný skript spustil. Nemáte se jak v tom skriptu vlastně přehlásit. Ne, že by tam to API nebylo, ale je problém, kam vlastně dát ty credentials tak, abyste je měli v bezpečí. Jak vypadá vnitřní vlastně architektura toho scripting engineu jako takového? Prakticky je tam jeden klíčový command transcript, který slouží ke spuštění toho skriptu. Na něj se posílá DTO in run script DTO in, který obsahuje následující parametry. Buď můžete skript zadat pomocí reference na nějakou URI, na nějaký command, který umožní stažení toho skriptu pod vašimi právy z nějakého vzdáleného úložiště, ať už je to třeba binary store, nebo v dalších verzích připravujeme script repository, nebo je možný přímo do toho DTO-in poslat přímo ten text toho skriptu, script body, který se má vlastně v rámci script engineu spustit a vyhodnotit. Dále se tam posílá DTO-in vstupní parametrizace vlastně toho skriptu jako takového, abyste věděli, nad jakými daty máte pracovat. Pak je tam konfigurace script log komandu, kdy do toho run scriptu se posílá informace, kam se mají vypisovat logy z běhu toho skriptu. A typicky tam dneska budete konfigurovat vlastně script konzoli, kterou si za chvilku ukážem, na kterou půjdou ty výstupy, ale pokud splníte rozhraní tady toho komandu, tak prakticky tím výstupem může být cokoliv, nemusí to být jenom ta skriptovací konzole. No a pak je možnost posledního parametru a to je script callback, kdy můžete na ten DTO-in nakonfigurovat vlastně URI komandu, který se zavolá poté, co ten skript skončí. Zavolá se jak v případě toho, že ten skript doběhl s chybou a nebo bez chyby. Ve obou případech zavoláme ten váš command a pošleme vám to DTO out, případně ty UAP error mapy, které v průběhu toho skriptu byly naplněny. Skript sám o sobě je takový nějaký text vlastně napsaný v JavaScriptu, který si jako ukážem a typicky v sobě obsahuje volání komandů nějakých subaplikací, jejichž logiku chcete v rámci toho svého řešení využít.
Jak jsem říkal, kromě Script Engineu máme ještě k dispozici službu Script Console, která vám poskytuje vlastně grafický uživatelský rozhraní a zároveň storage pro message, který vám ten skript loguje. Ta vnitřní architektura tyhle služby je založená na tom, že vy, když si objednáte vlastně AVIT od ty služby, tak si objednáváte něco, co označujeme jako Console Hub. Na něm se jednak nastavují práva, jednak se na něm dá nastavit nějaká konfigurace pro ty konzole, třeba defaultní nastavení Script Engineu, který se má používat pro spouštění skriptu z dané konzole. V rámci toho hubu potom vznikají jednotlivé instance konzolí, které jsou identifikovány kódem. Ten pattern je vlastně stejný, jako je na U4 nebo jaký znáte z UBML, že když třeba někde do Bookitu vložíte vizuální komponentu u konzole a dáte tomu unikátní kód, který nenajdeme na příslušném hubu, tak se založí nová instance konzole, podobně jako se založí třeba nová instance diskuze a na fóru. A v rámci ty konzole už se potom zaznamenávají ty jednotlivé message, které posílá do ty konzole Script Engine v rámci toho, že do run script se tam pošle právě ta reference na kód z ty příslušné konzole. To si ukážeme za chviličku. Další fáze, až bude konzole propojená na Business Territory, tak se tady ještě dořeší právě připojení přes bounded artefakt na to, abyste mohli, nebo na to, aby práva přístupu ke konzoli byly vlastně řízený tím artefaktem, v rámci kterého ta konzole je vložená třeba v nějaký stránce, v nějakém popisu a podobně. Do konzole se zapisují jednotlivý message mají nějaký levely, info, error, warning, tak jak jste zvyklí z nějakých tracerů. Je tam možnost i zapsání message bez konkrétního levelu. Message obsahuje informace o tom, jaký skript ji vygeneroval a nese informaci, kdo ten skript vlastně spustil, takže tam máte informaci o tom uživateli, který může být jak člověk, tak umělá inteligence, tak věc nebo nějaký kužík. Z pohledu vztahu script versus konzole, co si vlastně máte objednat, když to potřebujete, tak ono to tady je tak, že ten vztah je tak nějak jako svým způsobem MQN. Vy potřebujete minimálně si objednat vlastně ten script engine, dostanete nějaký jeho AVID, tak abyste v rámci toho AVIDu mohli pouštět jednotlivý skripty a dále si objednáte Console Hub, vlastně AVID od konzole, kde si na něm můžete nastavit defaultní referenci na Script Engine, který vám bude v rámci všech konzolí pouštět skripty na tom konkrétním skriptovacím engineu, ale lze ten Script Engine nastavit i na konkrétních konzolích, takže kdybyste těch engineů měli víc, tak klidně lze vlastně na jednotlivých konzolích si to i přenastavit. Každopádně vždycky, když se pouští nějaký skript, tak v rámci toho spuštění toho skriptu se udává konkrétní konzole, do který se loguje a vždycky je to per to jedno spuštění, takže i v rámci jednoho engineu může vám každý spuštění skriptu logovat, když budete chtít úplně do jiné konzole, kterou si právě dáte, rozmístíte třeba po různých knížkách nebo v rámci organizační struktury, třeba po různých jednotkách, projektech a podobných věcech. Takže minimálně proto, abyste mohli začít se skriptovacím enginem nebo vůbec se skriptováním, tak potřebujete jeden AVID Script Engineu a jeden AVID toho hubu
v rámci toho hubu už si potom naděláte těch konzolí, kolik budete potřebovat. Konzol hub je licencovaný vlastně přes velikost toho, kolik těch dat z těch messageů si v něm ukládáte. Kde objednat? Klasicky na molu. Takže když půjdete normálně na mol portál, vendor, provider, tak tady najdete produkty, služby a máme tady u konzoly a u Script Engine, takže si nakliknete, dostanete od konzole, dostanete base URI toho hubu, od Script Engineu dostanete taky base URI toho Script Engineu, plus se tam nastaví vlastně přístupový práva k přístupu k těm službám. No a pak už můžete začít využívat skriptování. Já bych vám tady ukázal první takový jeden z příkladů. Vždycky všechny samply většinou začínají nějakým hello worldem. Tak pojďme si nejdřív ukázat, jak vypadá takový skript. Skript. Vidíte to z těch zadních řad, nebo to mám nějak trošku přizumovat ještě? To zkusím, jo, se to nezvětší. Základní struktura skriptu je taková, že my vám ty vstupní parametry, které do toho skriptu vstupují, který jsem tam zmiňoval, posíláme na něčem, čemu říkáme script context. A z toho script kontextu si získáte referenci na rozhraní konzole, získáte si tam DTO in, neboli vstupní parametry toho skriptu a získáte si tam session, abyste mohli pracovat s tím, jaký uživatel vlastně spustil ten příslušný skript. No a potom další klíčová věc je, že všechny ty skripty by měly obsahovat async function main a na konci toho skriptu tu funkci main tady spustíte. Je to takhle vymyšlený z toho důvodu, abyste v rámci toho mainu právě mohli potom používat vlastně async await konstrukce a zároveň my umožňujeme i nastavovat v rámci spuštění toho skriptu nějaký timeouty, že třeba když ten skript nedoběhne do 1 minuty, tak vám ten skript ukončíme. A tady už potom v rámci toho mainu se dá psát, to je ta logika, která se bude vykonávat v případě tohohle jednoduchého skriptu. Já jsem si tady ze sessiony vzal vlastně identitu, přečtu si z identity přihlášeného uživatele jeho jméno, na konzoli si vypíšu na úrovni info hello username a jak jsem zmiňoval, že konzole umožňuje používat i U5 stringy, tak co by to bylo za příklad, kdybychom tady nevypsali vizitku, že jo? Takže jsme si tady konzol info vypsali i pomocí U5 komponenty business card vizitku aktuálně přihlášeného uživatele. Zároveň jsem si tady naplnil DTO out, do kterého jsem si teda ten username jenom čistě z demonstračních důvodů vypsal taky. No a když potom takovýhle skript si spustit, tak buď bych mohl někde z Insomnie prostě si zavolat command transcript na tom avidu, který jsem si objednal. No a nebo můžu využít toho, že tady mám vloženou ve stránce U konzoly. Tu U konzole je vlastně U5 komponenta. Takže vy si tady ve stránce dáte takhle plus for U5 U konzol, nadefinujete na ty U konzoly base URI, kterou jste dostali, když jste si to objednali, takže vlastně to je reference na ten avid toho konzol hubu.
a následně nakonfigurujete atributem kód, unikátní kód z ty konzole, kterou tady chcete v rámci ty stránky mít použitou. Když tady ten kód teďka přegeneruju novej, tak se mi založí nová konzole, ta stará tam hold někde zůstane s těma původníma messagema, nebo když bych chtěl na víc stránek dát pas u konzoly se stejným kódem, tak vlastně do obou se mi bude vypisovat úplně ten samý obsah. Prostě to, co jste zvyklí z UBML nebo z diskuzí. No a já už tady můžu dát run script, jo, akorát jsem si chtěl ten sample dát do clipboardu. Můžeme tady dát run script. Skript můžu pouštět buď pomocí URI, referencí na command, odkud se má ten skript stáhnout, nebo ho můžu pustit přímo, že tady mám script body a přímo bych to tady třeba naprogramoval. Já tady pozměním, že místo info tady dám warning. Jestli tam je warn nebo warning, no když tak si aspoň zdemonstrujeme chybu. Plus tady můžete dát vlastně vstupní parametry DTO in. Já tam tenhle skript žádný DTO in parametry nemá, takže já to jenom pustím. Asi tady ještě refreshnu. Nevím, jestli se mi to... Jo, takže jsem to... Není to warn a je to warning. Jsem si zdemonstroval chybu. Tak. Vypsal jsem si tu vizitku, vypsal jsem si ten hello stringem a následně tady, když budete chtít, tak ono, když už tam pak těch messagí máte vypsaných velkou řadu, tak každý to spuštění ty message, nebo každý to spuštění skriptu je tady identifikováno nějakým unikátním IDčkem, je tady napsaný, kdo to pustil, kolik hodin to pustil, tady máte ty jednotlivý message, ty levely jsou identifikovaný tady nějakou tou ikonkou, jakože warning, info, error jsme si mohli všimnout, že tam má červený. A v případě eroru se vám vypíše ta příslušná error mapa ze spuštění toho skriptu. A z pohledu tady práce s tou konzolí můžete si tady přidávat nějaký filtry na profiltrovávání ty message. Můžeme to tady vyfiltrovat podle autora. No tam bohužel teď mám všechno puštěný pod sebou, jak to nedává smysl. Můžete si vyfiltrovat třeba message jenom z konkrétního spuštění skriptu. Ten command run script vrací script IDčko na výstupu. Můžete si vyfiltrovat ty message podle času spuštění a dá se to vyfiltrovat vlastně podle toho log levelu. Když si dáte jenom severity, tak to filtruje tak, že to bere všechny levely od nastaveného až po ty nejnižší, anebo severity only, kdy, jak když tady vymažu ty filtry, tak když si tady dám only a řeknu, že chci jenom warningy, tak mi to tady vypíše vlastně teďka jenom, vyfiltruje to čistě jenom na ty warningy. Tak. Kromě toho to umožňuje ještě tady nastavit oprávnění pro kdo smí zapisovat a kdo smí číst. A to je v tuhletu chvíli asi k ty konzoli všechno. Další věc s tím související, teďka pojďme se podívat na druhý příklad, a to je něco trošku složitějšího. Jo, na to mám editaci puštěnou. Mám tady další, trošičku složitější příklad a ten už volá komandy, kdy
na začátku skriptu si narequirujete příslušný knihovny, který potřebujete od aplikačního serveru, takže my budeme volat komandy na čtení informací o knížkách, tak jsem použil app klienta z aplikačního serveru na validaci vstupních parametrů, kdy mým vstupním parametrem bude knížka, kterou budu zpracovávat, tak potřebuju validátor a vyhazuju tady v případě, že nastane chyba s validací DTO-in nějaký error, takže jsem si ještě requiroval vlastně use case error, který je předkem výjimek, který v rámci toho skriptu třeba můžu vytvářet. Mám tady zadefinovaný schéma pro validaci DTO-in. To schéma musí být takhle daný ve skriptu, protože v rámci toho script engineu tam není možný vlastně nasazovat nějaký balíčky, že jo, nebo nějakou adresářovou strukturu, kterou bychom spouštěli, takže všechno, co potřebuju k běhu toho skriptu, musím mít v rámci toho skriptu. Takže tady je zadefinovaný validační schéma DTO-in s jedním parametrem book-URI, který je typu URI a je povinný. Pak tady mám nějaké konstanty pro obarvení grafu, pak tady mám zadefinovaný error, který dělím z use case erroru a který budu vyhazovat v případě, že ta validace není, nebo kdy mi ta validace neprojde. Následně jsem si tady vytáhl ze script kontextu zase DTO-in konzoli a sessionu a skočím až dolů. Opět ten skript má funkci main, na začátku volám validaci DTO-in, potom si spočítám nějaké statistiky z knížky, vygeneruju si ty statistiky graf a zapíšu ten výsledek do konzole. Tady to mám bez nějakého error info warning, jenom přímo log, tak abych tam neměl tu grafiku, která je kolem a viděl jsem čistě jenom tu pětku, kterou mi to vygeneruje. Z pohledu toho, co to dělá interně, tak je to vymyšlený tak, že to stáhne vlastně pomocí aplikačního klienta si na BaseURI nebo na ty knížce si stáhnu přes command get book structure strukturu ty knihy, vylistuju si informace o knize, o všech jejich vlastně stránkách a potom postupně projdu si seznam těch stránek a na všech těch stránkách zjistím stav ty stránky a do nějakého counteru si spočítám, kolik stránek mám v kterém stavu, jestli mám, kolik jich je under construction, kolik jich je active, kolik jich je closed a tak. No a pak následně tady mám ještě nějakou pomocnou funkci generate chart, do který si ten výstupnou statistiku pošlu a pomocí simple chart komponenty SU5 si vygeneruju nějaký grafik přehledu toho, co na té knížce je. No a protože jsem chtěl zdemonstrovat i výpis jako ty statistiky z pohledu jako JSONu nebo případně ten U5 string pro ten graf vypsat si do konzole, abych si ho mohl potom někde třeba skopírovat do nějakého portálu nebo něčeho podobného, tak jsem si tady ještě potom zkonstruoval trošičku jakou složitější strukturu vypsání sekce, ve které pomocí embedded textu si vypisuju JSONy a ten U5 string pro udělání toho grafu. Takže já si ten skript pustím, tentokrát ho pustím přes URI. Ten skript mám vložený tady na stránce, teda tady v Bookitu jako binary data s kódem bookstat script sample. Takže si to tady dáme run script URI a dáme si tady DTO-in, potřebujeme tam vlastně poslat book URI a dáme si tam třeba zrovna tuhletu knížku. Pustíme skript. V tenhle okamžik dochází k tomu, že
zkus. Tak teďka nevím, co se mi tady seklo. Nastal generátorský efekt, nevím, co se stalo. Tak buď jsem si to pustil nkrát, ale tak to nevadí, tak to pustíme prostě ne přes command. Pustíme to přímo přes body. Něco jsem si rozbil. Tak, run script. Aha. Tak ještě jednou. To prošlo. Tak, to jenom reloadnu. Spustilo to skript, já jsem si tam jednak vypisoval info, nad kterou knížkou pouštím ten skript a následně jsem si tady vypsal jednak product komponentu, ty konkrétní knížky, pro kterou počítám tu statistiku. Přes charty jsem si tady vygeneroval přehled, že na tyhle ty knížce mám vlastně 36 aktivních stránek a 4 jsou momentálně ve výstavbě. Vypsal jsem si i spočítanou statistiku přes embedded text a mám tady i vygenerovaný a vypsaný vlastně ten U5 string, který, když si tady teďka takhle vemu, skopíruju, vložím třeba do stránky, tak můžu mít vlastně grafík někde staticky strčený prostě ve stránce. No. Tak. No a jak sami asi víte nebo tušíte, tak psát zrovna ty skripty tady tím způsobem, jako že by se to tady implementovalo přímo do ty textary, tak by asi nebylo úplně jako pohodlný na nějaké ladění a pouštění, takže jsme samozřejmě pro vás připravili jednodušší způsob, jak to zařídit ve vašem oblíbeném vývojovém prostředí. Máme něco, čemu se říká u script devkit, kde je pro vás připravená sada tasků, která vám nainicializuje projekt ve vašem vývojovém prostředí. Můžete si potom na to připojit tady třeba tu IntelliJ IDEu a debugovat v tom, takže ono to chvilku poběží, tak já to tady pustím. Vlastně přes npx create u script lib si stačí, když máte nainstalovaný Node.js, zadáte takovýhle příkaz, to /dev, to je jenom, že já aktuálně používám tu úplně nejnovější jako verzi, co máme v development environmentu, takže se to stahuje z development repository, normálně tam ten /dev dávat nebudete. A buď můžete do ty příkazové řádky rovnou dát jako parametry, jak se má jmenovat ten adresář a jestli se vám tam mají vygenerovat demo příklady, a nebo se vám, když to pustíte bez parametrů, spustí takováhle interaktivní konzole komunikace, kdy ono se mě to zeptá nejdřív, jak chci, aby se ten projekt jmenoval, takže on to by default nabízí aktuální jméno podle aktuálního adresáře. Když ten projekt chcete prázdnej, tak to tady jenom odpálíte jakože empty, pokud v něm chcete nějaký základní jako Hello World příklad, tak si tady dáte, že chcete demo.
No a v tuhletu chvíli ten DevKit dělá to, že stahuje potřebný NPM balíčky, který budete potřebovat pro vývoj, vygeneruje nám tam tu strukturu toho projektu na disk, vygeneruje mi tam nějaký ty demo samply, vygeneruje tam konfiguraci, vygeneruje tam testovací zdrojový skripty, abyste přes ty testy se to dá pouštět, což si za chviličku ukážeme. Já tady vlastně můžu překliknout vedle, já už tady mám, no to ku podivu, dejte tomu ještě chviličku. Ale bohužel jako to Notice je tak, nebo ty NPMka jsou tak rozsekaný na tak malý soubory, že toho je mraky, co je potřeba postahovat. No, uděláme to jinak. Já mezi tím se pustím do dalšího příkladu a za chviličku se k tomuhle vrátíme. Další příklad, který jsem si připravil, tak využívá ten předchozí příklad. Představte si, nebo viděli jste, že umím vygenerovat teda nějaký grafík k nějaký knížce o tom, jak jsou jednotlivý page připravený na dané knížce. Co kdybych chtěl mít někde pravidelně generovanou nějakou statistiku o tom, jak jsme na tom jako s knížkama, napříč knížkama v Bookitu, tak ten předchozí příklad já jsem si jemně rozšířil. Prakticky jsem si tady uložil špatný příklad. Rozšířil o to, že dodal jsem si tam seznam knížek, samozřejmě bych ho mohl čerpat někde z DTO-in, ale abych to tady nemusel pak všechno vypisovat, tak jsem si to napsal přímo do toho skriptu. A zároveň jsem si zařídil, že mám v rámci Bookitu tady udělanou stránku, Bookstats portál, na kterým momentálně nemám nic, abych vám ukázal, že se to tam opravdu nageneruje. No a projdu postupně všechny ty knížky, které jsem si tady vyjmenoval do seznamu. Pro každou tu knížku si spočítám tu statistiku s tím grafíkem. No a potom opět využiju komandu na Bookitu. Vemu tu sekci na ty stránce, loknu si tu sekci, následně do ty sekce zapíšu vteřinku tady update portál, takže udělám to, že si na Bookitu si loknu page section, zupdateuju page section, zapíšu do ní vygenerovanou statistiku o těch knížkách a zase unlocknu tu příslušnou page sekci a vypíšu odkaz potom na konzoli s těma vygenerovanýma stránkama. Tak, jak to tady vypadá? Tady to ještě pořád jede. Takže já si to dovolím zase pustit přes tu konzoli. Run script. Teďka tím, že už tam těch komandů je trošičku víc, tak ono to bude trvat i na tom serveru trošku díl. Jak vidíte, postupně mi to vypisuje ty jednotlivý knížky, pro které jako zpracovávám tu statistiku. Těch knížek tam je 70, takže ono to chviličku poběží. Já tady mezi tím ještě zkontroluju ten DevKit.
Tak, DevKit už máme nainstalovaný a budeme se moct podívat na jeho strukturu. Tak. To tady vypadá. Jo. Tak ten skript na tu generování toho portálu mi doběh. Už tady mám vygenerovanou statistiku pro všech těch 70 knížek, co jsem tam našel. Udělal jsem si tady odkaz teda na tu výslednou stránku, do které jsem to nageneroval, a jsme zase na tom samém portále, kde teda aktuálně mám, to trošku zresetuju, ať tam je něco vidět, kde máme vyrendrovaný přehled jednotlivých knížek a statistiku vlastně k těm knížkám, v jakém zrovna stavu se ty jednotlivé knížky nacházejí. Teďka už bych mohl prostě jenom v nějakých třeba pravidelných intervalech si takovýhle skript vlastně pouštět a sledovat, jak se to vyvíjí, a mám to vlastně přímo vkládaný do nějaký knihy nebo portálu, třeba někde v business teritoriu nebo v něčem takovém, nebo někde na web. Tak, já bych se vrátil zpátky teda k tomu DevKitu. Ukázali bychom si tu jeho strukturu, co to vygenerovalo. Open. Vemu si tady normálně klasický IDE, který asi používáte pro vývoj komandů. Tady mám někde Open Session, já jsem to generoval do Open Session DevKit. Otevřu si New Window. Tak, v rámci toho generátoru se mi tady, nebo v rámci toho generování se mi tady založil Open Session DevKit projekt. Nagenerovaly se mi tady package JSONy, dependencies, git ignory a prostě všechny takové ty věci, co by měl správný projekt mít. Ale to klíčové, co tady je, tak jednak já jsem si dal vygenerovat demo, takže v adresáři src mám 2 dema Hello World a Rate Jokes. Hello World, jak vidíte, to je ten, co jsme pouštěli na začátku. Rate Jokes je ukázkový příklad, na kterým se snažíme demonstrovat všechny potom konvence, ke kterým se tady ještě dostaneme, jak by se měly psát skripty. Druhá klíčová část je, že se vám k tomu nageneruje adresář test, kde ke každému tomu skriptu, který se tady dá, který tady jako implementujete, tak se vám založí vlastně testovací případ, který se vám hodí na to, že přesto se dají ty skripty jednoduše na lokále vlastně v tom IDE spouštět, případně debugovat. Takže na to, abyste to mohli debugovat, tak první, co je potřeba udělat, je, že si na tom projektu pustíte npm-kový task npm run vteřinku. Run test. Tohle je potřeba udělat akorát poprvé. Je to z důvodu toho, že ono to vygeneruje ještě konfigurační soubor pro Jest, který se potom tady nastaví do toho IDE, takže testy ty nám tady prošly, a následně si tady v runu dáte edit configuration, template, Jest, vyberete si tady konfigurační soubor, Jest config, který je přímo z toho vygenerovaného projektu, a do Jest package si tady nastavíte referenci na npm node modules na Jest. Tak, hnedka to bude
Jest. Kam se poděl Jest? Blbě nainstalován. No a v okamžiku, kdy to máte takhle nakonfigurováno, tak pak už jdou normálně nad těma testama pouštět testy a hlavně tam jde pouštět teda ten debug a run. Tady fakt není to. Tak já to tady skipnu do toho druhého prostředí. A tady předvedu, jak se to dá pustit potom. Takže tady potom si můžete normálně na třeba tom, tady máme nějaký hello joke, dám si tady breakpoint někde do kódu, třeba tady na console info a na tom testu hello joke test si dám debug. No, se mi to normálně pustí. Zastaví se to tam, můžu si ošahávat proměnný, že jo. Vypisuje vám to, co tady se píše do konzole, tak se vám píše přímo tady když děláte tady máme zastavený teda breakpoint na console info, máte tady kompletně celý to prostředí, session, detail iny, konzol, prostě všechno, co potřebujete nějakým způsobem naladění, můžete to krokovat prostě standardně, tak jak jste zvyklí ladit aplikace. Následně, když si to odladíte, tak to lze přes npm remote run pustit i třeba vzdáleně na tom script engineu, který máte nakoupený v produkci. Zajistí se to tak, že si tady vlastně v adresáři config production JSON nakonfigurujete script base URI, případně script console URI a ty npm tasky to potom začnou využívat, že když děláte právě npm remote run, tak vám budou ten skript pouštět na tom vzdáleném prostředí, na tom script engineu daným touhletou base URI. Když máte nakonfigurovanou i tu console URI, tak veškerý ty stringy, které tady zapisujete do console info error warning, tak se vám vypisují nejenom na tu lokální konzoli toho IDE, ale budou se vám propisovat i na tu vzdálenou u konzoly a uvidíte je vyrendrovaný jako ty U5 stringy. Tak. To je asi všechno teďka tady k IDE a k DevKitu. No a teď už ještě jsem tady měl jeden příklad, že bychom mohli založit organizační strukturu v business teritoriích. Tak ho tady pustím přes ten npm remote run. Spíš tady ho pustím přes ten lokální ten. Create product test. Můžeme ukázat, že se to spustí v tom vzdáleném teritoriu. Takže teďka dělám to, že pouštím skript normálně z toho IDE, pouštím ho přes testovací prostředí, mám tam nakonfigurovaný mám tam nakonfigurovaný
To vypadá, že mi přenasadili business teritoria mezi tím. Nebo něco se stalo. Vrátila se mi chyba z komandu, tak teritoria skočím s dovolením. Tady je něco create unit by DAO, create failed, takže se mi nepodařilo založit organizační jednotku, nepodařilo se mi založit folder momentálně. A neměl jsi duplikátní kód? Protože mám duplikátní kód, jo, už to tady vidím. Validate index. Takže, pardon. Application code script. Script 2. To bude z toho, jak jsem to pouštěl v tom večer. Tak to pustím ještě jednou. Jo, už se mi tady vypisují jednotlivý infa, zakládám organizační jednotku, zakládám roli, vidíte, že to je docela jako svižný, jakým způsobem ty business teritoria fungují. A už je to vlastně hotový, už tady mám product structure created, zároveň se tady teda můžu podívat do konzole, kterou jsem měl nakonfigurovanou v tom IDE pro výstupy. Open session, konzol pro výstupy, humor, tady je ten průběh toho skriptu a script 2 demo odkaz na tu organizační jednotku. Jdu do business territory, jsem tady vlastně momentálně v organizační struktuře, kde u script demo jsem si založil tady u script 2 a v rámci toho jsem si založil složky na role, grupy, v tom mám založenýho product managera. Mám tady vlastně, protože jsem to pouštěl pod sebou, tak já jsem tam měl v tom skriptu naimplementováno, že se do toho product managera obsadí ten, kdo to spustil, ale samozřejmě by to mohl být nějaká parametrizace toho skriptu. A takovýmhle způsobem bych mohl vlastně jednoduše zakládat celou organizační strukturu, jak jste viděli, tak to teda bylo velice svižný na to, že to vlastně založilo to vlastně celou takovouhle strukturu, několik složek, role, jednotku organizační a vzájemně to mezi sebou všechny ty věci provázalo, nastavilo to práva a připravilo mi to odkaz přímo na tu jednotku, na kterou jsem si klikl a byl jsem okamžitě v business territoriu v připraveném produktu. No a teďka už nějaký příklad taky z praxe. Ale já ještě doplním, no. Tady zrovna tohle, co se tady teď ukazuje, to je prostě typický použití skriptu. Prostě, protože ten skript je klíčový nástroj na propojování aplikací a jejich automatizaci. To není jenom nějaký šelíchátko, ale prostě tímhle způsobem budeme dělat veškeré integrace a prostě workflow. Sam Microsoft na to má produkt, který se jmenuje Microsoft Flow. Někdy před 2 lety ho slavnostně ukazovali na partner meetingu 16 000 lidí, jak je skvělý, že umějí jakoby zautomatizovat prostě 6 Microsoftích online aplikací za sebou, že něco udělají. Tak my to tady zatím ukazujeme teda o něco méně, jako tady našim partnerům programátorským, ale je to přesně na to, je to fakt klíčový nástroj a jako to jeho použití v té naší architektuře bude velmi široký, nebo už je teda teď. Vám ještě Michal nějaký příklady ukáže. No, já jsem právě Michala pozvu, my jsme si ukázali jeden příklad, který už tady vlastně dělal náš implementační partner, Michal. Takže předpokládám, že budeš chtít slajdíky, asi nepřišel. Tak, Shift F5. Tak my to používáme na aplikaci ULA Business Model Kit. Ta aplikace je teď 4. týden ve vývoji a vlastně těsně po předchozí Open Session jsme začali a tam to používáme na takovou trošičku složitější inicializaci než standardní. Tam vlastně zasvítila první kontrolka, že bychom měli používat, narvat to všechno do jednoho komandu
protože tady jak měl hezkou prezentaci o tom, jak, co logaritmus n a všechny ty další věci, takže všem nám, developerům a určitě všem technickým ředitelům a všem nad nima musí zasvítit kontrolka, když se něco děje takové složitější, že není to náhodou asynchronní command, není to náhodou skript, a my jsme zhodnotili, že to náhodou je skript, co my potřebujeme. Já budu mít trošku další úvod, protože potřebuji vysvětlit, co tam řešíme. Je určitě nutné, abyste pochopili, k čemu je Business Model Kit, ale ne dneska. Jo? Dneska to nebudeme vysvětlovat celý, jenom ukážu, co tam řešíme vzhledem k těm skriptům. Business Model Kit má tyhle ty produkty. Budete tam vytvářet role, use casey, produkty, procesy, scénáře, koncepty a má to workspaceový ten objekt a jednu disciplínu. A my během té inicializace potřebujeme vytvořit tyhle ty 3 objekty. Disciplínu, workspace a jeden hlavní proces. Každý business model má jeden hlavní proces, takže už během té inicializace nevytváříme pouze ten workspace, ale další 2 objekty. To není ale ta hlavní složitost. My kromě toho to propojíme s knížkou. Totiž můžeme na další slide a kliknout na odkaz, který jsem tam měl mít. Jo, to je starší verze, tak jsem si poškodil. Tak documentation, prosím. Aha, máme otevřený, tak můžeme přes výš kód. Tady to, když to klikneš, tak to jestli si to otevře. Jako bliká, no. Dobře, zatím to otevřeme. Celá ta aplikace nemá klasický frontend, nemá UV, nemá routy. My užíváme UV a routy knížky, ale frontendem ty aplikace Business Model Kit jsou komponenty. My ty komponenty, my ty komponenty vkládáme do knížky a tím pádem takhle tvoříme ten frontend aplikace Business Model Kit. Cílem teda ty aplikace je vytvořit business model. Business model je v technické dokumentaci, je to tahle ta sekce business model, tohle to už je design, nově to budeme nazývat UA model. A potřebujeme tam popsat procesy, takže existuje stránka pro každý proces, potřebujeme popsat produkty, existuje stránka pro každý produkt, potřebujeme popsat business use casey, tady těch business use casey už je mnohem víc, bude existovat stránka pro všechno tohle. Ale v té inicializaci my musíme, ještě navíc, samozřejmě je to propojeno s business teritoriem, takže každá ta stránka má k sobě artefakt a ještě je to skámošeno ještě s tím business teritoriem všechno. My ale na začátku z té inicializace potřebujeme říct, že tohle je business model kit, jeho workspace, tohle je knížka, tohle je business territory prostor, tam vytvoř to AVSC a celé to udělej v té inicializaci. Zatím jsme ve 4. týdnu implementace, takže ještě se nekámošíme s business territoriem, to máme v plánu za týden začít dělat, ale zatím to děláme pouze s tou knížkou. Takže my na začátku potřebujeme vytvořit tuhletu strukturu v knížce, vytvořit takzvané cover page pro procesy, produkty, business use case, scénáře, actory, a vytvořit ty objekty na pozadí, které jsem ukázal. Takže když se vrátím zpátky do sem, tak celá ta inicializace je posloupnost tady těch 10 kroků. Pouštíme init, z initu, ještě jenom možná informace. Když jsem já se to navrhoval jako po znalosti poslední open session, tak jsem si říkal, že to uděláme tak, že uděláme nějaký cover script, který bude třeba jako ty stránky jedno po druhé vytvářet a celé to vznikne. Pak jsme se domluvili teda se stakeholderem, hlavním architektem tady celého UAFu, že lepší bude ty skripty udělat pro každou stránku zvlášť, protože to je ten přístup, jak jsme tady měli to lepidlo a ten se jmenuje, jak se to jmenuje? Lava cake. Ten dortíček. No, liquid center pattern. Tak my to přesně používáme, protože jediné místo, kde je uloženo to, jak ta stránka má vypadat,
jaké komponenty se mají vkládat přímo v tom skriptu. My ty skripty používáme jako vzor obsahu ty stránky a využíváme toho, že můžeme snadno ten vzor změnit. My nepotřebujeme celou aplikaci zabalit do Appboxu, někam je deployovat přes 3 další jednotky, ale v Binary Storeu vyměníme jeden skript, když potřebujeme změnit template jedné stránky. Proto, když potřebujeme vytvořit tady těch 7 stránek cover page, tak na začátku tak máme pouštěno 7 skriptů po sobě a teď ta posloupnost. Init workspaceu, tam děláme to, co všichni známe, schémata, profily a na konci je napsáno zavolej business model page script. Zavolej skript, který ti vytvoří stránku. Zavolá se skript, ten má v sobě templateu, na konci on jednak uloží kód svojí stránky zpátky do toho objektu a volá discipline create command. Vytvoříme command, jeho stránku, proces vytvoří objekt, jeho stránku a pak poslední 4 skripty, neumím dát tady jako 10 na formule, tak to už jakože to je fakt závěr, maximálně 10 kroků. Tak to už jsou jenom cover page, to jsou ty business actors, to nemá na pozadí žádný objekt, tak to voláme jenom skripty, vytvoř stránku, vytvoř stránku, vytvoř stránku, vytvoř stránku a takhle jedno po druhém se to spouští. Takže inicializace je 10 kroků, 10 volání nějakých funkčností, 7 skriptů a 3 komandy. A teď to zkusíme ukázat. Já se musím určitě přihlásit, abych získal token. Tak asi ten browser a anonymního client. Ctrl Shift. Jo. Ať už jsem. Tak ještě potřebuji tu knížku z prezentace, tu druhou. Když si to jenom pánové pustí, tak já teď se doplním. Ten pattern, který Michal ukazuje, to znamená, že ten business model kit vlastně nemá žádný UV, který jakoby spustil. Ten bude velice častý, protože tím základním vstupním bodem pro ty naše aplikace, tím základním lepidlem je organizační struktura, to je business territory, to všichni víme. Tam budou odkázány ty artefakty, ale spousta z nich, spousta aplikací bude vlastně poskytovat jenom knihovny komponent a tyhle ty komponenty budou vložený ve WebKitu, BookKitu, primárně v DocKitu, teda ty DocKití artefakty budou se chovat podobně jako artefakty v 8, čili ty budou mít nějaký content, prostě, který se edituje tady přes DCC, podobně jako se to dělá v té knize. A spousta aplikací vystačí, i to bude rozumný, jako to udělat tak, že vlastně jako rozhraní poskytuje jenom ty komponenty, které se takhle nakládají tady do těch vstupních bodů a nebude prostě prezentovat vlastní web, protože to taky bude perfektně kombinovat různých portálů a dalších věcí. Jo. Takže jako mimo jiný teda každá aplikace by měla mít standardní knihovnu komponenty, takhle vkládat. Řada aplikací to teď nemá a je to chyba, můžu si to opravovat. Takže jako ta knihovna, ten frontendový komponent je standardním výstupem každé aplikace, ať má UV nebo ne. A je jen otázka, jestli to UV se někde na něco použije, prostě z hlediska běžného uživatele, nebo jenom aplikaci uvidí prostřednictvím komponent, například vložených tedy v knize, jak je to u business model kitu. Tak, jsme teď v situaci, že máme knížku a máme Avid, pořízený Avid business model kitu. Já teď spustím ten init, ta knížka je tady, teď se na ní díváme, má jednu pouze úvodní stránku a když spustím init a všechno dobře dopadne, tady vidíme výsledek, povedlo se, dám tady refresh, co mi to povede F5. Tak už všechno proběhlo, knížka se propojila s business model kitem a vidíme, když to proklikám, takže už máme informace na backendu. Máme tohle UA Business Model Kit, to je přesně ten description a teda ten název, který jsem zadal sem, description je tenhle description, takže pak já mám tady funkčnosti modály, knížky, ale ten formulář je Business Model Kitu. Všichni známe, využíváme modály, které máme k dispozici v té page, kde jsme, ale třeba takhle. Teď jsem pustil command do aplikace Business Model Kit, ale ta komponenta je v knížce a přímo tam se zobrazuje. No,
Takhle máme povytvářené tyhle ty 3 objekty, business model, disciplína a proces. Tady máme základní informace. A tyhle 4 další stránky jsou jenom ty cover page, proto abyste mohli vytvořit nového actora, nový produkt, nový business use case a tak dále. No, já ukážu tenhle skript, který vytváří tuhletu stránku, abychom se podívali i na zdroják. A ještě ukážu jednu věc, a to je dokumentace. Skript, když jsme začínali ty 4 týdny zpátky, ještě jsme nevěděli o žádném standardu, jak se má dokumentovat, tak jsme si ho vytvořili. Když neexistuje standard, neznamená to, že nedokumentujeme. Když neexistuje standard, tak si ho vytvořte a pak se domluvte s evangeliky, jestli to je v pořádku. Tímto bych se s Radkem chtěl domluvit, jestli to je takhle v pořádku. Každopádně myslím si, že skoro to bude dobrý. Myslím si, že se hodně trefil. Skript má nějaký název, description, má vstup, jde to in, má validační samozřejmě schéma, může mít default values, to je podobně jako na komandu. A co je specifické pro ty naše skripty, jsou ty template values. Přímo sem do dokumentace vkládám, jako momentálně máme vzor, jaký máme tu šablonu, ta se schovává tady. A zrovna u toho business, kde jsme use cases stránce, jo, tady stránka business use cases, tam to je velmi jednoduché. Máme comment point, jako vždycky v každé stránce, pak máme business use case list, kde je to tlačítko na vytvoření, a pak máme ještě contents, kterou možná opustíme, když ten business use case list bude dostatečný, ale zatím zobrazujeme všechny stránky, které jsou v tom podstromečku pod tím. Happy Day scénář. Typicky ve skriptu pouštíte jiné komandy, jako ten skript je určený k tomu, abyste pouštěli komandy různých aplikací. My tady pouštíme komandy knížky a komandy business model kitu a pouštíme další skript. Takže popisujeme. Tady v druhém kroku pustíte add page, takové detail in. Tady pustíte tenhle komand, takové detail in, pak pust skript s tímhle detail in. Velmi jednoduchá dokumentace. A když se podíváme na zdroják, nemám? Teď nevím čeho. Jo, máš vlastně, promiň. máš. Jsme měli takovou jo. s dlouhou přípravu s kekem na to. Business case page, jo, to tady. Tak když jsem se dělal ty zdrojáky, které tady ukazoval, tak vypadá to velmi podobně, což jsem rád, že se nám to taky povedlo strefit. Na začátku importujeme nějaké knihovny ze serveru, abychom mohli validovat. Máme validační schéma. Tady jsem si uložil, jaký skript pak pustit, jeho binary kód přímo. Dál vidíme tu template, ten vzor toho, jak chování, vzor toho contentu, tu jsem ukazoval. A když jdeme do mainu, tak hds1 validace, hds2 připrav si detail in, zavolej command add page, hds3 připrav si detail in, zavolej command model update, hds4 zavolej další command, dej mu script, dej mu název, dej mu detail in, což je target book u nás a tak dále. No a to je asi všechno. Co jsem chtěl ukázat. Skripty používáme jednak, ať vám zasvítí kontrolka, to je první věc, ať se pak ptáte, jestli to děláte správně. A druhá věc je využít to skriptu na tenhle účel, že byste mohli ten template něčeho takhle snadno měnit, anebo na jiné ty tekuté věci. Přesně třeba vložení prostě jednotky v business territory, budeme tady mít určitě pochopně řadu typových jednotek, projekt, produkt, prostě desítky jich bude, který mají podobnou strukturu a tady je naprosto efektivní na tohle všechno udělat skripty, které to zakládají. Prostě, protože jak by se dalo řešit jinak, bychom měli jako pro každý typ jednotky můžeme udělat komand, kdykoliv budeme chtít přidat nějakou složku nebo prostě někde něco přeměnovat z malého písmene na velký, tak budeme dělat nový deploy aplikace, která má v sobě ten komand, to už takhle, jak to říkám, to zní jako kravina, že jo. Můžeme vymyslet nějaký templateovací jazyk, kde budeme jako v JSONu popisovat, jako co se má založit prostě, a furt dokola nám tam budou chybět nějaký featurey prostě, protože jako to bude strašně složitý, nebo prostě máme tady jako JavaScript, výborný programovací jazyk 21. století,
který je tady určený na to, že voláte ty jednotlivé komandy, prostě místo toho, abyste to mastili do toho JSONu, a nejdříve vyšly nějaké konstrukce, které budou nějaké iterace a sekvence a selekce, tak prostě to tam nasázíte do toho JavaScriptu a když potom se rozhodnete před další 2 jednotky, tak tam přidáte další 2 řádky, 2 volání komandů a prostě je to tam. Sedí do Binance a je to tam. Ještě poslední poznámka, my když jsme se s Milošem a s Lukášem zamýšleli nad business modelem Software Factory, tak jsme přišli na to, že asi my nebudeme mít žádnou vlastní aplikaci, my budeme mít jenom skripty, protože my budeme používat sprint management, který bude primárně v Product Hubu nebo v exekutivní jednotce. Budeme používat request management, FLS a všechny ty aplikace, které jsou primárně někde jinde. Potom budeme používat management, který taky nebude naše vlastní aplikace, ale my potřebujeme kvůli vlastní potřebě si to všechno pohýbáme tak, abychom to použili. A náš business model bude sestaven tak, že výsledkem budou skripty, které to všechno sestaví a připraví třeba nový projekt z business territory, anebo zakomunikujeme s burzou kvůli něčemu a tak dále. Ale... Konzoli máš ukázat, co? Konzoli jsi ukázal? Jo, konzoli jsem ukázal. Měl jsem to tam připravený, schválně jsem si... Software Factory bude mít taková script library, prostě, která bude obsahovat sadu skriptů, který obsluhují. Tedy page. Děkuji za připomínku, měl jsem to v plánu. Typnul jsem si to tak. Poslední věc je vlastně 4 věci propojíme na začátku, zapomněl jsem na důležitou. Konzoli taky na začátku, když vytvoříme business model kit, tak propojíme s tou knížkou, vložíme ji na některou z těch stránek a tady je to vlastně místo, kde se dozvíte případné problémy, případně jak ty skripty běží. Když tady máme přesně těch 7 skriptů, které jsem spustil, tak tady o sobě každý napsal, že běžel, že co dělal, že business model se updateoval, že stránka byla vytvořena a tak dále. Viděli jste, že je tam 1000, to není, ty myslíš, že to není přesné číslo, ale 6000 ale 6000 a ty myslíš, že to je nějaký page, 6 page po 1000 přibližně. Tak všechny skripty, které běží na touhle knížkou, kde to celé testujeme, tak si ukládáme do konzole a zrovna v téhle knížce, kde to mažeme několikrát denně, abychom si ten proces vyzkoušeli a vyčistili si data, tak to máme vloženo v té úvodní stránce, aby se nám to nesmazalo, ale jinak v těch business modelech to bude na separátní stránce, kde budete mít svoji konzoli k danému business modelu, případně k technické dokumentaci, záleží ještě, jak to vymyslíme, tu vazbu. Tak jo, děkuju. Tak a já jsem pozvu Radka a ten vám řekne nějaký pravidla pro to, jak psát vlastně. Tak, my jsme Martin Farkář, spolu s Kikem připravili nějaký pravidla, nějaký konvence, které je potřeba dodržovat při psání těch skriptů. Jsou to pravidla pro to, jak ten skript má vypadat, jak má vypadat ten zdrojový kód. Je to důležité pro to, aby vám ty skripty prošly certifikací, ale aby když jakoby jeden programátor napíše skript a druhý programátor k němu přijde, tak se s ním snadno zorientovat. Všechny tyhle konvence nám právě pomáhají zefektivňovat potom ten samotný vývoj. A součástí těch konvencí je samozřejmě ta ukázka toho skriptu, ten je tady. To je ten skript na to hodnocení těch vtipů. Já si to takhle dovolím. Takže ještě do jednoho okna. Tebe nefunguje to. Okay. Tak. Tady si zobrazím ten skript. A tady si pak ukážem ty pravidla. Tak, pravidlo první, že skript musí být dokumentovaný ve formě v designu. To je to, co tady ukazoval jakože Michal, prakticky se skoro trefil. Když se koukneme na dokumentaci tohohle skriptu, ten skript je součást Jokeů. Jokey jsou jako ukázková aplikace, takže samozřejmě, že i skript je součástí Jokeů a je ukázaný nějaký vzorový design.
ten design se opravdu neliší od těch komandů, tak to je i důvod, proč to bylo snadné jakože udělat obdobný. A je tam nějaký basic informace, input popsaný DTO in, validace, čili validační typ, DTO out, výchozí hodnoty. Michal doplnil ty templatey, to si myslím, že není špatný nápad, můžeme to do toho jakoby zapracovat, pokud ten script templatey má, takže jakoby. Pak je samozřejmě popsaný happy day scénář, tak jak jste zvyklí u scriptů, a alternativní scénáře a na závěr nesmí chybět chyby, což je teda to, co ten skript musí obsahovat v rámci toho designu. A další část, která je součástí konvencí pro skript, tak jsou ty importy. Dovolené importy jsou zejména teda ty importy nebo závislosti na aplikační server a věci s tím spojený. My dále možná zvážíme ještě podporu nějakých základních knihoven, které nejsou součástí toho Notice, například práce s XML souborama, práce s archivama, protože občas asi budete potřebovat při těch skriptech i jakože provádět nějaké exporty, importy, takže pro tu práci bychom podpořili. Nicméně všechno další, co s tím souvisí, tak jak už bylo řečeno, tak pokud je něco složitějšího, tak by na to měl být command a skript by zejména měl volat potom ten daný command. Jo, nemělo by to být nějaká složitá logika potom napsaná v tom samotném skriptu. A požadavky nám klidně na ty knihovny posílejte, my vám samozřejmě to nezajistíme obratem, ale prostě když se nám bude zdát, že ta knihovna, kterou jako uvedete, má smysl i pro ostatní jako projekty a v nějaký stabilní verzi, tak prostě zvážíme, že se to může stát standardní součástí jako toho dodávaného scripting engineu, ale budeme to držet prostě jako v rádu jednotek. Co nejméně, no. A jako velmi jako konzervativně to chceme rozvíjet prostě. Protože na druhou stranu to primární, co potřebujete, je volání těch komandů. A na to stačí ten čistý JavaScript a jenom velmi málo věcí, který ten JavaScript neumí sám, jako v rámci toho nodu, a potřebujete na to ještě nějakou další externí knihovnu. Napadá mě, já nevím, třeba zipování. Prostě. No, to je přesně. Takže bude pár takovýchhle jakoby věcí, které dává smysl dělat skriptem, nebo já nevím, import, export CSV, to možná je přímo jako ve Sotodlibu, v Node.js. To jsou takové typické úlohy, které jako v těch skriptech můžete potřebovat, tak takové věci tam přidáme, ale prostě nebudeme tam dávat jako knihovny na generování obrázků a prostě jako takovýhle různé věci, protože to prostě k tomu ty skripty nejsou určený. Tak kód samotného skriptu je teda rozdělen do několika sekcí. Na začátku jsou samozřejmě importy, další sekce jsou deklarace nějakých konstant, následuje DTO in schéma, kde si vydefinujeme to DTO in, který tam je. Pak je sekce, kde jsou určený nějaký erory, nějaké chyby, následují helpery, pokud jsou potřeba, a pak je samotná ta metoda main. Jo? Ta metoda main je rozdělená do těch jednotlivých kroků podle těch scénářů a úplně na konci skriptu je zavolána. Jak název, tak i pořadí těch metod byste měli potom dodržovat při té implementaci. A další pravidla, které tady jsou, tak se týkají už tomu, jak je to psaný. Například doporučujeme do konzole zapisovat, jakože se provedly jednotlivé kroky toho scénáře. A cokoliv, co zapisujete do konzole jako warning, tak byste měli zároveň vložit i jako warning do DTO out, do UAP error mapy, která je povinná, součástí DTO out. A operace, které probíhají nějakou delší dobu, tak je dobrý vypisovat postupný proces. To jste viděli u toho příkladu, jak prochází jednotlivé ty knížky, tak každá ta kniha se zapsala do konzole, že proběhla. A samozřejmě obrovskou a silnou stránkou celého toho procesu a té konzole je to, že vlastně můžete do logu zapisovat UPIT string a potom vlastně vypisujete, generujete komponenty, které jsou zobrazený tam, kde je ta konzole vložená. Tak, další pravidlo, pokud voláte nějakou jinou aplikaci, nějaký jiný externí systém,
tak jste závisí na nějaké konkrétní adrese, kterou ten skript volá. Všechny tyhle věci by neměly být natvrdo v tom skriptu napsány tak, aby když chcete zavolat například nějaký komand pro statistiku knihy, tak abyste, když to chcete zavolat pro jinou knihu, musíte měnit zdrojový kód té knihy. Je možná samozřejmě nějaká výchozí hodnota, to znamená, že ten skript se běžně obvykle používá třeba pro konkrétní avit, ale v případě, že ho chci použít pro jiný avit, tak abych nemusel přepisovat skript, je dobrý, aby v DTO-in prostě tohleto možnost šla přetížit. Tak samozřejmě skripty by měly být pokrytý testy a těma testama by měly pokrytý většina toho skriptu. Skripty by měly být idempotentní a skripty musí běžet celou dobu pod jedním uživatelem. To už jak tady zmiňoval. A já to ještě doplním, tady píše Vladimír, k těm templateům. Ty templatey nejsou nic jiného než defaultní hodnoty, prostě, které jsou v komandech. Tak je třeba se na to koukat. A žádné defaultní hodnoty jsou taky defaultní hodnoty. On tady ještě píše, že to máme jako online přednes. Jsem musel upozornit, že je zhruba o minutu posunutý, takže nechci. Tak jako to ještě jako úplně nevím přesně, jakou operací jako z teorie relativity to posunout, to bychom se zase přesunuli jako a jsem ten komentář dal aplikovat hned jako v jeho realitě prostě o minutu posunutí. Ještě si teďka musíš minutu. No. A když jsem to napsal, tak mi napsal, aha, takže byste doma, jaký to bylo? Máš jenom klid, jo. Dobře, tak chyby, který vrací ten skript, tak by se vždycky měly stahovat k tomu, kam ten skript náleží. Jo, pokud mám skript, který náleží, jak měl tady Michal, prostě do business modelu a volá komandy business teritoria, tak ty chyby nesouvisejí, jako nejsou to chyby potom business teritoria, ale pokud má ten skript nějakou vlastní chybu, tak patří do té aplikace business model, samozřejmý. Skripty mají vlastní repozitář, mají vlastní jakoby tu solutionu, kterou jste viděli, jak vytvoří se pomocí toho nástroje DevKitu. A pokud samozřejmě musíte vracet DTO out, tak vždycky musí obsahovat error mapu, to je pravidlo stejný z komandů. Navíc teda by měla být doplněna o DTO in, protože ty skripty běží asynchronně, tak když po doběhnutí toho skriptu chcete dál zpracovávat například to DTO out, tak je dobrý vidět, jakýma těma parametrama bylo spuštěný, který ten skript to byl. Tak, tyhle ty všechny pravidla jsou potom aplikované v tomto ukázkovém skriptu. Máte ukázkový testů? Ukázka testů je v tom, když se vygeneruje ten projekt, tak je tam vygenerovaná ukázka testů. Chceš to teďka ukázat? No, ale jestli, jako, protože máš to tady v konvencích, to máš přímo, tak... Já myslím, že tohle tam bude potřeba, že ho ještě doplním, protože ono tohleto, jako ten test tam je, ale vlastně nejsou tam asertovaný všechny ty věci, co ten skript dělá. Takže vzorový skript, včetně testů, když se vyžadují ty testy, jasně. Na školu. Jo, dobře, doplním. To je opravdu dobrá připomínka. My jsme teď primárně to, co se tam vygenerovalo, bylo hlavně, aby to šlo spustit a vlastně by default to asertuje jenom, jestli ten skript jako spadnul nebo nespadnul, ale máš pravdu, že by bylo vhodné tady udělat i vzorový nějaký příklad k tomuhle příkladu. My samozřejmě budeme tyhle konvence jakoby rozšiřovat na základě i těch skriptů, který vy budete jakoby psát a posílat do certifikace, tak budeme vidět, jakoby, v čem se třeba jakoby rozcházíte, na co není jasný názor, tak to budeme zpřesňovat. Tak jo, děkuju. A teď už jenom velice krátce takový shrnutí, co s tím jako dál. Připravujeme další generaci u těchto script nástrojů generaci 2, kde jednak je sjednotíme pod jakoby společnou hlavičku, budeme mít script engine, script console, script repository, plus máme ten DevKit, napojíme to na business teritoria, vyměníme pod tím ještě ten engine tak, aby využíval asynchronní úlohy, ale to vy prakticky ani nepostřehnete. Spíš jde o to, že se to stane víc stabilní nebo
bude to víc odolný nějakým případným pádům. Script Repository je nový produkt, který připravujeme právě, abyste to nemuseli třeba i ty skripty ukládat někde do těch binary storeů, na ty knížky a tak se budou ty skripty moct dávat do těch repozitory a ta repozitory bude určovat nebo bude umožňovat vlastně řídit i oprávnění na spuštění toho skriptu, takže vy můžete k tomu script engineu nakonfigurovat konkrétní script repository, ze který ten engine může spouštět skripty a tím vlastně bude i řízený, kdo co vlastně může spustit. Budeme zlepšovat tu konzoli, aby měla lepší user experience. Máme od vás požadavky typu, jestli by si mohla pamatovat třeba nějaký ty nastavení těch defaultních hodnot na těch inputech, nebo třeba ty větší jako dialogy na zadávání těch dat a podobné věci, takže určitě tohle budeme rozšiřovat, plus do ty konzole budeme zapracovávat i možnost výběru toho skriptu právě z toho úložiště. Když vás něco napadne dalšího, co by vám ulehčilo život, ať už z pohledu třeba toho script devkitu, máme tam teď ještě požadavek, aby šlo třeba tím devkitem samozřejmě i uploadovat třeba ten skript právě do toho binary storeu nebo potom do ty repozitory, tak to tam taky přidáme. Tak určitě nám dejte vědět nějakou zpětnou vazbu. Pak jsem chtěl tady rozhodně poděkovat všem, kteří se účastnili vlastně konstrukce tady těch služeb, ať už Honza Rudolf, fakt skvělá spolupráce s ním, to, co mi kluci dodávali a přicházeli s novýma nápadama, jak jako zlepšit tu experience toho celého řešení. Spolupracovali na tom kluci z Ukrajiny, z Plzně, prostě široká škála lidí, kterými to pomáhali dávat celý dohromady. Filip Velminský, vlastně autor celého toho devkitu, který jsme spáchali tady před tou sessionou. Takže kluci, díky moc, je super s váma spolupracovat na takových úžasných věcech. No a závěrem já bych jenom asi shrnul, co jsem tady všechno zmiňoval. Jednak píšem ty skripty, jedná se o standardní běžný JavaScript, ze kterého typicky budete volat především komandy těch aplikací a dá se to využít na ty dva mý oblíbený patterny, ať už Superglue na nějakou integraci prostě aplikací, automatizaci vlastně práce s aplikacema, nebo ten Liquid Center pattern na vlastně přizpůsobení teda ty logiky nebo toho, co ta aplikace dělá v rámci ty vnitřní logiky. Bavili jsme se o script engineu, o službě, která vlastně slouží ke spouštění těch skriptů. Pouští je asynchronně, pouští je tak, že na to nepotřebujete vlastně nasazovat žádný upboxy a podobné záležitosti. Objednáte si u nás Avid na script engine a jedete, prostě pouštíte. V izolovaném nějakém prostředí, kde my se vás snažíme v rámci toho sandboxu odizolovat od těch ostatních skriptů, ale je potřeba počítat s tím, že to CPUčko, paměť, disky a podobné věci jsou tam v rámci toho teda sdílený a může se to teda nějakým vzájemným způsobem z pohledu třeba výkonu samozřejmě ovlivnit. Ale ty skripty běží asynchronně, takže tady je pořád splněná ta podmínka, že když je to složitější logaritmusem nebo běží to chvíli díl, tak to vlastně nějak neblokuje tady nějaký interaktivní komunikaci třeba na frontendu nebo odezvy toho systému. Nicméně třeba s tím návrhem aplikací počítat, že když uděláte krátký skript, tak je vždycky asynchronní a vždycky se může stát, že přestože jako v nějakém vašem vývojním prostředí proběhne prostě nějaký milisekundy, tak v té produkci se může stát, že to nebudou milisekundy, ale bude to třeba pár vteřin. Prostě. Takže řešit pomocí jako skriptů úlohy, které mají být synchronní, samozřejmě není správně. Vždycky je třeba počítat s tím, že to je úloha synchronní, byť je naprosto jednoduchá.
Tak, k dispozici je script konzol, do který vám vlastně tím, že vám ty skripty běží někde na serveru, potřeboval byste se dostat k tomu, co ten skript dělá, že jo, tak to není tak, jako že si otevřete konzoli někde v browseru ve smyslu jako toho tu chromovou, nebo prostě, že byste se dostali na ty servery a tam četli někde nějaký textáky s logama a podobně. Takže máte k dispozici vlastně interní API v tom skriptu, přes který můžete logovat do vlastně ty vzdálené konzole, která vám sbírá ty data a i průběžně vlastně můžete sledovat ten běh toho skriptu, umožňuje vám ty skripty spouštět, filtrovat, můžete tam zapisovat message v U5 string formátu. Script dev kit, lokální sada nějakých vývojových tasků, ať už pro vygenerování projektu, vygenerování skriptu, případné vzdálené spuštění, dá se nakonfigurovat vlastně propojení do IDE velice jednoduchým způsobem a následně debugovat, testovat, ladit. Takže máte velice efektivní toolset na to, si ty skripty odladit. My vám na tom lokále je pouštíme ve stejném sandboxu, v jakém běží na tom serveru, takže pokud se vám to podaří odladit na tom lokále, tak je prakticky 100% pravděpodobnost asi, že vám to poběží na tom serveru, že vám nehrozí, že jste si tam třeba nainkludovali nějaký knihovny, který by tam potom nebyly dostupný a podobně. No a script repository to přijde relativně brzy, teď akorát na tom pracujeme. Úložiště prostě pro skripty a možnost napojení, omezení třeba toho script engineu, jaký sady skriptů ze script libraries může být v daném engineu třeba ty skripty spuštěný. Takže nás sledujte, my vás budeme dále informovat. Když tam jako ještě prosím tě vrátit ten obrázek jako na začátku, takový ten s tou strukturou té aplikace. Tam jsou ty komandy a tak jako a vedle toho visí ten skript. Teď se přiznám, že úplně nevím, který... No, v podstatě si s ním začínal. Jo, tenhle, už vím, promiň, tenhle. Tenhle, přesně. Tak já vám to ještě shrnul, jo. To je důležitý říct. Je ten skript je standardní součástí U aplikace, stejně důležitou jako všechny ty ostatní součásti, které tady máme. Jo. Můžou samozřejmě existovat i skripty, které nejsou součástí aplikace, to jsou takový ty šorikátka. Budou script enginy, můžete si objednat AVI script engine, kam si pustí jakýkoliv skript, například tím, že ho tam přímo napíšete, jak to tady ukazoval prostě. Ale taky se může stát, a ten příklad Software Factory byl výborný na to, že budou celý U aplikace, které vlastně budou tvoření jenom skriptama. Zvláště, že bude to script repository, tak prostě toho script repository nasadíte tu script library, prostě dedikujete tomu script engine a díky těm ostatním aplikacím jenom pomocí tohohle zautomatizujete celý docela složitý proces výroby softwaru, jako je Software Factory, bez toho, že by potřebovala nějakou dedikovanou aplikaci, jako napsanou pomocí komandů a jako dalších věcí. Jo. A přesto ta aplikace bude vypadat, jako když je ušitá na míru prostě jako té konkrétní společnosti nebo té konkrétní disciplíně, kterou automatizuje. Takže to dosáhneme kombinací U5 komponent a jejich skládání v rámci Dockity, Bookitu, WebKitu, jak jsem to upisoval tady. To je jeden velmi silný nástroj, ten je na straně jako vlastně toho, jak se vytváří UX. A na druhé straně vlastně podobnou dynamiku nám dává ten script engine prostě na skládání komandů do sebe. Takže tohle dohromady je velice silný a prostě na spoustu věcí to je velmi rychlý, velmi dynamický řešení, který jako to vyřeší ze 100%. Není to žádný kompromis prostě, jo. A není to tak, že jako, když se to vyřeší takhle, tak je to něco horšího, než když se na to napíše dedikovaná apka. Mnohdy je to mnohem lepší, protože je to mnohem flexibilnější a jako ten biznis to podpoří rychlejc a lepší. Otázky? Otázky, jo. Nic. Nějaký na YouTube máme Zodpověděli jsme v diskuzi
Ty jsme průběžně zodpovídali, jak to říkám. Co přesně znamená ta agregace 1:10, když si objednám Avid velikosti S? To znamená, že na tom daném stroji toho scripting engineu budou nalokovaný maximálně 10 Avidů. Nebo 10 script engineů. Takže když si objednám M, tak mám celý asi. Jo. Tak to bylo myšlený. Když ho chceš jít čistě pro sebe, protože přesto, že by se ty skripty neměly ovlivňovat, tak z principu JavaScriptu, to tady vysvětloval Filip Levnický na jedný výborný open session jako web serveru, jak funguje vlastně event loop v JavaScriptu a v Node. Protože JavaScript je v principu single thread, ale funguje tak, že všechno, co jde, všechny operace jako I.O. a prostě takové věci, tak dělá synchronně. Takže je to strašně výkonný, přestože to je single thread. Ale můžeš se dostat do místa, kde by si, já nevím, něco počítal složitě, prostě, když to budou čistě JavaScriptní komandy za sebou, tak ten okamžik, to je sekvence, kdy se nikdo jiný na tom script engineu nedostane k lizu. Proto je důležitý vědět, že tam je ta agregace, protože když ty skripty budou obsahovat takovéhle sekvence, tak v ten okamžik prostě, dokud neskončí tato synchronizovaná sekvence v tom skriptu, tak těch ostatní 9 musí čekat. Jo. Nic nespadne, nic neskončí, všechno to doběhne, ale jakoby nemáš zajištěno to, že prostě by se to střídalo po jako nějakých čankách jako procesorového času, jako je to třeba u threadů Java. Tak i proto to takhle uvádíme. Ale na druhou stranu nesmysl dedikovat prostě na ty skripty jako vždycky Node velikosti S, protože by zejména nic nedělalo. No. Tohle omezení je pro většinu aplikací úplně fiktivní, jakože vlastně ta situace nenastane, a když nastane, tak nebude ničemu vadit, protože to bude třeba vteřina, tak od jednou ten skript doběhne jiný o vteřinu později, a prostě, protože to je asynchronně, když s tím počítáte, tak se nic neděje. Jo, ale když je potřeba dedikovat, jakože chceš si být jistý, že ten výkon je pro tebe, tak je to ten M-kovej. Nějaký další dotaz? V tom případě vám děkuji a nevím, Jaký příští open session? Příští open session bude pravděpodobně až na identity management. Bohužel ke kůře a asi se mě nezbavíte. Původní termín cloudu, tak se asi posunu, protože to nebude připravený konce ještě. Okay, čili a časově to vychází kdy? Duben, začátek dubna. Začátek dubna. Takže se uvidíme na začátku dubna. Výborná práce.